Takže čau lidi, tady je Enika a vítám vás u třetího partu hry School of Dragons. Takže teď do komentářů na Facebook jste mi napsali, ať udělám zvětšení draka, dobře. Tak, teď budu hrát Fireball Frenzy a potom si zvětším draka. Zvětšení draka se dělá nejlíp tak, že koupíte co nejvíc úhořů a pak je dáte drakovi, až je úplně smutnej. Pak si s ním hrajete a mu to tady dole dobíhá děsně rychle. Já vám to teď ukážu. Ale Pinky asi nebude zase tak moc smutný, já mám totiž jenom jednoho úhoře. No, on skoro vůbec není smutný, což nejde takhle teďka. No tak jo, jdem hrát. Mám pocit, že budeme hrát s bezzubkou. Jo, psali to tam. Tak, no a jinak tohle video bude víc takový jakože s úkolama. Jo. A tak teda jako prvního draka jsem si rozhodla koupit Rumblehorna a po něm Changewinga, potom bude Timberjack, Night Terror a takový. Teď nám tady Snoplivec něco povídá, že střílíme levým tlačítkem, anebo to. Tady máme kolik bodů dostaneme za co. Pěkná street, ale škyťák vypadá divně. Já už chci hrát. No, konečně. Tak jo, doufám, že to nebude moc řvát. Vůbec to neřve, mám vyplay zvuk. A asi to budeme muset dohrát celý, takže se na obrazovku klidně dívejte, ale já budu střílet jakože jenom tak. Páč mě Fireball Frenzy moc nebaví. Jinak doufám, že odebíráte můj kanál a pokud jste tak ještě neudělali, tak prosím odebírejte. Já budu moc ráda, když dáte like nebo tak něco. No a ještě k tomuhle videu co jsem to chtěla říct, teď jsem to úplně zapomněla. Co jsem to chtěla říct? No nic, teď nevím, já si potom, když tak vzpomenu. Jo, že asi, sakra, trefili jsme Astrid, že budu přemýšlet o tom, že bych možná si založila i kanál, kde bych natáčela vlogy, vlastně Enika vlog. Ale nevím, co bych dala za první video, jako nějaký normální vlog, to asi ne, spíš něco speciálního, nějaká challenge třeba. Jo, asi první uděláme challenge. Uděláme, jsem řekla, proto, že tam budu mít hosta, ale neřeknu vám, kdo to bude. A ten Fireball Frenzy mě fakt nebaví. No nic. No. Super, bezuko dělej, prosím, mě to fakt nebaví. On má nějaký šedý křídla, vidíte to? Taková divná barva. Střílej, sakra. Pěkný střely, ale dělej. Dělej, bezubko. Jinak, kdybyste chtěli vědět pár věcí o mně, tak vám řeknu akorát moje nejoblíbenější youtubery. Což je vlastně Kovy, jmenuji se Martin, Smusa, Gogo a to je myslím všechno. Ještě sleduju Silverweed. Ta natáčí taky let's play nejenom na, no konečně, nejenom na School of Dragons. A vážně, její videa jsou super. Sice je to anglicky, ale já tyhle videa dělám hlavně pro ty, kteří angličtině moc nerozumí. A tak doufám, že se vám ty videa budou líbit. Rozhodně s let's playema přestat nehodlám, ale doufám, že to nebude třeba nekonečná série. Tak, výborně. A teď si dáme třeba i hudbu. Tak, výborně. Takže nechci jít do klanu a nevím. Tak jo.
půjdeme za Škopkem. Jelikož moje videa budou mít asi jenom 6 minut, protože zatím nevím, jak dlouho můžu natáčet s Frapsem, tak to radši stopnu dřív, anebo to Fraps stopne sám. Dívala jsem se už i na nějaký videa, ale moc to nefunguje. A tak doufám, že se mi to nesekne. A chtěla bych zvětšit draka. Dřív draka se dalo zvětšovat tím, že jste stříleli do ohně, jenže teď už to nejde. Tak já bych se zatím možná s váma chtěla rozloučit, nejsem si jistá, abych tam měla konec, víte co, tak jo. Takže asi dojdeme za Škopkem, pokud to teda stihneme. A tam by to skončilo. Jo, lidi. Takže, lidi, mějte se. Vidíme se u dalšího videa. Tak. A zatím čus. Dobře, ještě mi to nechciplo. A za chvíličku už určitě jo.